Velikonoce dneska vnímáme především jako svátek jara. Připomínají nám to, že rozkvétají kytičky, těšíme se na svátky, že budeme s příbuznými, vaří se dobrá jídla. Ale ve své podstatě Velikonoce vycházejí z křesťansko-židovské tradice a neodmyslitelně jsou spojeny s příběhem a životem a smrtí Ježíše Krista. Když se vrátíme do hluboké historie, tak si musíme připomenout alespoň to nejvýznamnější, tedy ten slavný pašijový týden, který se nás brzy bude dotýkat. Začíná květnou nedělí, která připomíná Ježíšův příjezd do Jeruzaléma, a potom vlastně ty nejvýznamnější křesťanské svátky, totiž velikonoční triduum, tři dny, čtvrtek, pátek a sobotní vigílí, která přechází do velikonoční neděle. Pokud si připomeneme velmi stručně, co se v těchto dnech odehrálo, pak se vrátíme právě k Ježíšovi, k jeho poslední večeři s učedníky, k Jidášově zradě, k odsouzení, tedy k tomu, kdy je Ježíš přiveden před Heroda, před Piláta. Pilát si nad ním je ruce, protože na Ježíšovi neshledává nic špatného. A potom také k Ježíšově popravě na kříži o Velkém pátku. Bílá sobota, kterou my vnímáme jako obyčejný den klidu, tak potom připomíná absolutní ticho, tedy tu Ježíšovu smrt a očekávání toho, co je pro křesťany nejdůležitější, totiž naději ve vzkříšení, která se odehrála právě o velikonoční neděli. Jak ale tyto svátky, tyto události rezonují naší kulturou, naší tradicí? Úplně ten nejstarší moment se odehrává v rámci církve, v rámci liturgického prostoru. Stačí se vzpomenout, že už od počátku křesťanství, možná někde od 3. a 4. století, si lidé připomínali právě tyto události, které se odehrály Ježíšovi a jeho učedníkům v Jeruzalémě, a snažili se některé z těchto částí napodobit. Jednalo se zejména o procesí s palmovými ratolestmi. Tady jenom připomenu, že i proto se ona poslední neděle před velikonoční nedělí jmenuje Květná nebo Palmová, protože právě připomíná vítání Ježíše v Jeruzalémě palmovými či jinými ratolestmi. Lidé tento průvod napodobovali, dost často ratolesti nebo jiné palmové větvičky nosili děti, které tak vlastně chtěli napodobit ono slavnostní přivítání. Když bychom se podívali dále do středověku, tak vedle slavné liturgie, kterou zažíváme i dnes, alespoň ti, kteří jsou věřící, tak potom se odehrávala ještě významná procesí, která se snažila jednak uctít právě to, co se stalo Ježíšovi a potom jeho zmrtvýchvstání, ale potom se na to nabaloval i takový druhotný příběh, který už se dostával i do života laiků. Jednalo se o napodobení či dramatizaci událostí, které se odehrály u Ježíšova hrobu. Tyto svátky, respektive tato dramatizace, byla provozována v kostelích, původně snad nějakými žáčky, knězi, duchovními nebo choralisty, a připomínala scénu, která byla pro lidi srozumitelná. Totiž situaci, kdy k hrobu přicházejí ženy, Marie Magdalská, aby Ježíše pomazali, a nacházejí odvalený kámen, prázdný hrob, a u toho hrobu je zastihne anděl, překvapí je anděl, a oni s andělem hovoří. Tato scéna, byť nám se možná zdá už trošku složitá a odtažitá, ale byla pro středověk velmi důležitá. Ukazovala také na roli žen v křesťanství a na to, že oni byli vlastně první, které se dozvěděli o Ježíšově zmrtvýchvstání. A právě to snad působilo i na laiky, kteří takové dramatizaci přihlíželi. Podobné hry, které se stávaly nebo byly původně opravdu určeny jenom pro církevní prostředí, se zhruba od 14. století začínaly dostávat i mezi širší veřejnost. Začali se toho ti laici účastnit. A tady si možná vzpomeneme ze středoškolských znalostí, že v této době vzniká také hra, která je vlastně jednou z nejstarších, řekněme, divadelních her, nebo to, co bylo předchůdkyní divadelních her v českém jazyce. Jedná se o slavného mastičkáře.
u něj se chviličku zastavíme, protože si můžeme připomenout to, že právě v této hře se projevil také typický český smysl pro humor, kdy ono původně velmi vážné téma a velmi smutné téma, kdy Marie oplakává mrtvého Ježíše, Marie Magdalská, tedy matka a Marie Magdalská oplakává Ježíše a jsou utěšovány tím andělem, který jim zvěstuje, že Ježíš vstal z mrtvých, takže nejedná se o záležitost, která by byla primárně žertovná nebo nějaká frivolní, tak právě tato hra byla potom dále rozpracována v lidovém prostředí o postavu mastičkáře, tedy člověka, který Mariím prodává voné masti, kterými chtěli Ježíše pomazat. A tyto dialogy, které se odehrávají mezi Mariemi a mastičkářem, jsou opravdu místy až bizarní a žertovné. Když se podíváme ještě na rovinu níž, pak se zaměříme na to, jak prožívali Velikonoce v historii obyčejní lidé. Zmínila jsem tady liturgii, té se tedy laici standardně účastnili se jí, ale v rovině, řekněme, těch, kteří se účastní liturgie, kteří jsou tomu přítomní a zažívají. Nebyla tam velká aktivní účast. Ta se ale postupem doby od středověku zvyšovala, takže postupně narůstala účast, i taková, řekněme, aktivní účast laiků v rámci těch procesí, jak o květné neděli, tak potom i těch následujících, které se odehrávaly už v rámci onoho velikonočního tridua. Můžeme tady vzpomenout právě procesí na květnou neděli, o kterých už od středověku víme, že laici vycházeli potichu se svým knězem z kostelu, docházeli na nějaká vyvýšená místa nebo místa, která byla například na hranicích jejich farností. A tam docházelo teprve k posvěcení kočiček, to už je zase rituál, který my známe, a za zpěvu haleluja a nesení kříže potom kráčeli společně do svého farního kostela. Procesí, která se odehrávala právě o květné neděli, pak byla v německých oblastech v době pozdního středověku a raného novověku doprovázena ještě jedním docela hezkým zvykem, totiž jak se lidé snažili ten život a smrt Ježíše Krista co nejvíce přiblížit a místy i napodobit, tak dokonce konali procesí s dřevěným oslátkem či Kristem posazeným na takového dřevěného oslíka. No a potom samozřejmě velmi významné byly právě ony akty, které se odehrávaly o Velkém pátku, totiž ukládání Krista do hrobu, které tady na laiky také velmi působily. Na druhou stranu, teď mluvíme stále o liturgickém prostoru a o tom, co se dělo tedy v rámci církve nebo pod jejím dohledem. Ale vedle toho se také probouzelo něco jako lidová tradice nebo snaha laiků prožívat velikonoční příběh ještě hlouběji, ještě více si na něj sáhnout, což ovšem také vedlo k jeho vulgarizaci, zlidovění, zesvědčení a místy i přenesení jiných tradic právě do souvislosti s Velikonocemi. Tady se pak už přibližujeme lidovým tradicím a zvykům, které známe všichni, totiž barvení vajíček, které vlastně přímo s křesťanstvím nemají mnoho společného. Naopak považuje se to za velmi dávný předkřesťanský zvyk, dokonce i to barvení vajec na červeno, byť můžeme zase v souvislosti s tím, co jsem řekla na samém začátku, totiž, že Velikonoce vnímáme jako svátky jara, jako počátek nového života, zrození, chápat právě symbol vejce jako počátek života. A potom ta červená barva, ta může být spojena i s tím, co se o Velikonocích událo v křesťanské tradici, totiž ono ukřižování Ježíše Krista, tedy ta mučednická, tragická smrt. Další zvyky, které přerůstají vlastně z té křesťanské tradice a které vlastně praktikujeme dodnes, je pečení beránka. Ono je to poměrně jednoduché vysvětlení, stačí opět prolistovat Biblí, vzpomenout si, proč Ježíš přijel do Jeruzaléma, totiž proto, že byly židovské svátky nekvašeného chleba a při těchto svátcích bylo tradicí také jíst pečeného beránka. Ovšem ve spojení s Kristem a s jeho příběhem se potom ten beránek vlastně stává symbolem samotného Ježíše Krista.
My dneska beránka pečeme ať už v té masové podobě, nebo tedy jako ono sladké pečivo, které se stává trvalou připomínkou právě té poslední večeře. No a pak tady máme ještě jeden zvyk, který dneska vídáme zejména v supermarketech, a to jsou oni zajíčci, zajíčci nesoucí pomlásku, zajíci s vajíčky. A tento zvyk je vlastně s Velikonocemi spojen úplně nejméně. Jeho tradice v českých zemích je až novodobá. Je spojen spíše s německými oblastmi, kde je datováno to, že se objevuje zajíček, který nosí vajíčka dětem, které je hledají v trávě, někdy se 17. stoletím. Ale ta tradice zřejmě se stala populární a oblíbenou a tak se rozšířila. A pokud se dneska zamyslíme nad tím, jak potravinářský průmysl právě symbolizuje a prodává Velikonoce, pak jsou to právě ti zajíčci z čokolády. V českých oblastech pak nemůžeme zapomenout ani na ten poslední a dost také cizinci, řekněme, kritizovaný zvyk, a to je pletení pomlásky a vyplácení dívek a žen proto, aby údajně tedy si udrželi svoji krásu a zdraví. Většinou je ten zvyk pro cizince nesrozumitelný. Dodnes se vlastně nepodařilo vypátrat, kde má svoji jasnou tradici, svůj počátek, ale snad se dá uvažovat o tom, že je spojen s jakýmisi staroslovanskými zvyky, který byl právě v té středoevropské oblasti obvyklý a který v souvislosti s počátkem jara měl přinášet ženám nebo i jiným osobám omlazení a věčné zdraví. Bohužel tedy pro nás se tento zvyk udržel jen v Čechách, na Slovensku a na Moravě a ostatní z těch středoevropských a hlavně západoevropských zemí už tomu zvyku tolik nerozumí. Ještě se můžeme vrátit k tradicím, které s příběhem, s vlastním velikonočním příběhem souvisí opravdu jen okrajově. A to jsou zvyky, které se odrazily v legendách, v pověstech, ale také v pohádkách. Asi většina z nás si vzpomene na baladu Karla Jaromíra Erbena Poklad, ve které je vyprávěn příběh o tom, že na Velký pátek se otevírají poklady a o tom, jak žena, která se teda nechala zlákat tím, že se otevřela skála a objevilo se možnost rychlého zbohatnutí, tak zapomněla ve stresu na své dítě a to dítě tedy bylo před ní na rok v té skále uzavřeno. Erben přitom vycházel z lidové tradice, která v té době byla živá a která možná někde se udržuje i dnes, totiž, že právě o Velkém pátku se otevírají skály a ty skály vydávají poklady. Stejně tak se v některých krajích udržuje ještě tradice, že o Velkém pátku se nemá sahat do země, to znamená, mají ustat veškeré zahradnické pozemkové práce. Když bychom pátrali po této tradici, tak opět to spojení není úplně jednoznačné, ale snad je to právě onen příběh Velkého pátku a ta smrt Ježíše Krista, jeho uložení do skalního hrobu a potom jistá symbolika tedy Ježíše jako toho jeho smrtvých vstání a toho pokladu, který z toho přichází, tedy věčného života pro všechny křesťany, kteří v Ježíše věří. Vedle toho jsou pak ještě jiné tradice, které mohou, ale nemusí nutně souviset s tím křesťansko-židovským příběhem. A to je například to, že na Velký pátek by se měli ráno lidé omývat studenou vodou, čerstvou vodou, nejlépe z potoka, že jim to opět zajistí pevné zdraví. Nebo to, že by se na Velký pátek zase pro změnu nemělo prát prádlo, protože to zase přináší neštěstí. Takových tradic je celá řada a jak jsem už řekla, tak dopátrat se jejich historie není úplně jednoduché. To, co ale s Velikonocemi je ještě spojeno a to, co možná vnímáme všichni, ať už jsme věřící nebo nejsme věřící, je potom umění a hudba. Většinou v této době jsou provozovány pašije, známé takové nastudování, respektive provedení kompozice od řady význačných autorů.
Takže i po té hudební stránce se to stává opravdu velmi podstatným příběhem, který tedy Velikonoce doprovází. A co se týče umění, tak se jedná zejména o výtvarné umění. A tady nemyslím jen velikonoční příběh zobrazený na oltářích nebo ukřižovaného Krista, ale i takové ty drobné připomínky, které se nacházejí například volně v krajině nebo poblíž některých církevních staveb a které dnes nám připadají jako trvalá součást oné zástavby, ale které vlastně v tom velikonočním příběhu dostávají nový rozměr. Může se jednat o zobrazení Golgoty, tedy tři kříže prostřed Kristus a dva lotři po pravici, po levici. Nebo se může jednat o zobrazení scény Ježíše Krista v Getsemanské zahradě, kdy se modlí a prosí učedníky, aby s ním bděli a ti učedníci usnou. A nebo se může jednat také o stavby božích hrobů, které se objevují různě jako určitý typ architektury u nás v celé republice. Když bychom se ještě jednou vrátili k církevním svátkům a účasti laiků a to, co se potom přenáší do života, řekněme, té běžné populace, laické populace, která se zajímá, nebo je pro ní křesťanství důležité, ale neúčastní se přímo liturgických slavností, pak nesmíme zapomenout ještě na jeden zvyk a jednu tradici, která je pevně spojena se Zeleným čtvrtkem, tedy se dnem, kdy dochází právě k zradě Ježíše, předchází ona slavná poslední večeře. A podle této tradice na večer o Zeleném čtvrtku utichají zvony. Říká se také, že zvony odlétají do Říma. A zvonění zvonů je nahrazeno řechtání řechtačkou nebo jiným tlučením do dřevěných nástrojů. V lidové tradici potom toto zdomácnělo v takzvané zvonění či řechtání koledníků, kteří namísto právě o nich zvonů obcházeli vesnici. A někdy bývalo také doprovázeno vyháněním jidáše, tedy jisté pomyslné osoby nebo dokonce hrané situace, kdy někdo napodoboval toho jidáše a byl tedy vyháněn jako symbol zlého toho, kdo člověka zradil. Poprvé se pak zvony rozeznívaly vždycky až o té sobotní vigílii, tedy té velké bohoslužbě, která vlastně zvěstovala zmrtvýchvstání Ježíše Krista, po které byl tedy odhalen onen prázdný hrob a bylo hráno divadlo dost často právě v té scéně příchodu Marii k hrobu, zjevení anděla a toho jejich vzájemného dialogu. Co se týče života nás, lidí 19. 20. a teď už vlastně 21. století, tak také musíme říct, že postupně se ten církevní náboj, ten prožitek liturgie, účasti na jednotlivých církevních slavnostech umenšoval. Postupně vymizely ony divadelní hry, dramatizace, které provázely právě nedělní návštěvu kostela, návštěvu prázdného hrobu, i ony scény s Mariemi a andělem. A naopak na své váze stále více přibývaly ony lidové zvyky. A to i naproti tomu, že jsme ještě nebyli zcela sekulární společností. To vše potom zesílilo ve 20. století, kdy se samozřejmě církev dostala na tu stranu, která nebyla pozitivně vnímána. A naopak veškeré záležitosti, které se vztahovaly právě k životu a smrti Ježíše Krista, byly nahrazovány jenom tím důrazem na Velikonoční pondělí, které ve své podstatě s tím nejvýznamnějším velikonočním příběhem má jen velmi málo společného. Přesto, ať už tedy jsme věřící nebo nevěřící, ať už vnímáme Velikonoce jako církevní svátky nebo jako svátky jara, jako probuzení něčeho nového, řekněme něčeho zdravého, tak pak si můžeme jen přát, aby to jaro, které přichází, bylo dobré a aby nám přineslo zdraví, o které se vlastně i ty lidové tradice, ať už je to omývání se v čerstvé vodě nebo omlazování pomlázkou či nějakým vrbovým proutkem, vlastně snažili také. Takže hodně zdraví nám všem a krásné Velikonoce.